zabek, zabek. Dobra, nevadí, nevadí. Ajme
vzali, kurva! Rozhodčí pokyn k ošetření na hřišti, pak jde hráč za čáru. Pojď do střely, pojď do střely! Kone! Pojď do střely! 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 Pojď, ale dej ho! Pojď na druhou. Jdeme nohodu. Dávej to! Dva. Nemá se s tím. Nikale! Mám se s ním. Dříve! Ty pojď sem. Pojď! A ven! Obsaď!
Počkej si!
Počkej si, nemůže nic. Ale hrajte! Pryč. Záda, Vaně, záda. Tak. Hejči, pomož, ale nespěj mi tam. Vrš! Dobře, Valda. Vy tam vymyslíte zase hovadiny. A? Já to dřív, Tomáši! Dobře.